Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Toto praví Hospodin, vykupitel Izraele, jeho svatý, tomu, který je v opovržení, jehož si kdejaký pro národ hnusí, služebníku vládců. Spatří tě králové a povstanou, a velmožové se skloní kvůli Hospodinu, který je věrný, kvůli svatému Izraele, který tě vyvolil. Toto praví Hospodin, odpovím ti v čase přízně, pomohu ti v den spásy. Budu tě opatrovat, dám tě za smlouvu lidu, abys pozvedl zemi a zpustošená dědictví vrátil. Bože, ty, který nechceš naši smrt, ale naše obrácení a život, přijmi naše modlitby. Dej, ať tě hledáme celým srdcem. Dej, ať jsme ve službě horliví a zachovávej nás ve své milosti, abychom měli přístup k darům, které pro nás máš ve svém království skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Ke svému povzbuzení vyslechneme nyní příběh Ježíšova utrpení a smrti, jak jej zapsal evangelista Lukáš. Budeme jej číst z Lukášova evangelia od kapitoly 22. a po jednotlivých oddílech evangelia uslyšíme vždy svědectví proroka Izajáše. Blížil se svátek nekvašených chlebů, Velikonoce. Velekněží a zákonníci přemýšleli, jak by ho zahubili, báli se však lidu. Tu vstoupil Satan do Jidáše, nazývaného Iškariotský, který byl z počtu 12. Odešel, aby se domluvil s velekněžími a veliteli stráže, že jim ho zradí. Oni se zaradovali a dohodli se, že mu dají peníze. Jidáš s tím souhlasil a hledal vhodnou příležitost, aby jim ho vydal, až přitom nebude zástup. Nastal den nekvašených chlebů, kdy měl být zabit velikonoční beránek. Ježíš poslal Petra a Jana a řekl jim, jděte a připravte nám beránka, abychom slavili velikonoční večeři. Oni mu řekli, kde chceš, abychom ji připravili? Řekl jim, když vejdete do města, potkáte člověka, který nese džbán vody. Jděte za ním do domu, do něhož vejde a řekněte hospodáři. Mistr ti vzkazuje, kde je světnice, v níž bych jedl se svými učedníky velikonočního bránka? A on vám ukáže upravenou velkou horní místnost. Tam připravte večeři. Odešli a nalezli všechno, jak jim řekl, a připravili velikonočního bránka. Když nastala hodina, usedl ke stolu a apoštolové s ním. Řekl jim, velice jsem toužil jísti s vámi tohoto beránka dříve, než budu trpět. Neboť vám pravím, že ho již nebudu jíst, dokud vše nedojde naplnění v království božím. Vzal kalich,
vzdal díky a řekl: vezměte a podávejte mezi sebou. Neboť vám pravím, že od této chvíle nebudu píti z plodu vinné révy, dokud nepřijde království Boží. Pak vzal chléb, vzdal díky, lámal a dával jim se slovy: toto jest mé tělo, které se za vás vydává. To čiňte na mou památku. A právě tak, když bylo po večeři, vzal kalich a řekl: tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví, která se za vás prolévá. Izajáš, 25. kapitola. Hospodin zástupů připraví na této hoře všem národům hostinu tučnou, hostinu s vyzrálým vínem, jídla tučná s morkem, víno vyzrálé a přečištěné. Na této hoře odstraní závoj, který zahaluje všechny národy, přikrývku, která přikrývá všechny pro národy. Panovník Hospodin provždy odstraní smrt a setře slzu z každé tváře. Avšak hle, můj zrádce je se mnou u stolu. Syn člověka jde, jak je určeno. Běda však tomu člověku, který ho zrazuje. A oni se začali mezi sebou dohadovat, který z nich je ten, kdo to učiní. Vznikl mezi nimi spor, kdo z nich je největší. Řekl jim: králové panují nad národy a ti, kdo jsou u moci, dávají si říkat dobrodinci. Avšak vy ne tak. Kdo mezi vámi je největší, buď jako poslední. A kdo je v čele, buď jako ten, který slouží. Neboť kdo je větší? Ten, kdo sedí za stolem, či ten, kdo obsluhuje? Zdali ne ten, kdo sedí za stolem. Ale já jsem mezi vámi jako ten, který slouží. A vy jste ti, kdo se mnou v mých zkouškách vytrvali. Já vám uděluji království, jako je můj otec udělil mně, abyste v mém království jedli a pili u mého stolu. Usednete na trůnech a budete soudit 12 pokolení Izraele. Šimone, Šimone, hle, Satan si vyžádal, aby vás měl tříbit jako pšenici. Já jsem však za tebe prosil, aby tvá víra neselhala.
A ty, až se obrátíš, buď posilou svým bratřím. Řekl mu: Pane, s tebou jsem hotov jít i do vězení a na smrt. Ježíš mu řekl: Pravím ti, Petře, ještě se ani kohout dnes neozve a ty už třikrát zapřeš, že mne znáš. Řekl jim: Když jsem vás vyslal bez měšce, mošny a obuvi, měli jste v něčem nedostatek? Oni mu odpověděli: Neměli. Řekl jim: Nyní však, kdo má měšec, vezmi jej a stejně tak i mošnu. Kdo nemá, prodej plášť a kup si meč. Pravím vám, že se na mě musí naplnit to, co je psáno. Byl započten mezi zločince. Neboť to, co se na mne vztahuje, dochází svého cíle. Oni řekli: Pane, tu jsou dva meče. Na to jim řekl: To stačí. Izajáš, kapitola 53. Tím, co zakusí, získá můj spravedlivý služebník spravedlnost mnohým. Jejich nepravosti on na sebe vezme. Proto mu dávám podíl mezi mnohými a s četnými bude dělit kořist za to, že vydal sám sebe na smrt a byl počten mezi nevěrníky. On nesl hřích mnohých. Bůh jej postihl místo nevěrných. Potom se jako obvykle odebral na Olivovou horu. Učedníci ho následovali. Když došel na místo, řekl jim: Modlete se, abyste neupadli do pokušení. Pak se od nich vzdálil, co by kamenem dohodil, klekl a modlil se: Otče, chceš-li, odejmi ode mne tento kalich, ale ne má, nýbrž tvá vůle se stane. Tu se mu zjevil anděl z nebe a dodával mu síly. Ježíš v úzkostech zápasil a modlil se ještě usilovněji. Jeho pot kanul na zem jako krůpěje krve. Pak vstal od modlitby, přišel k učedníkům a shledal, že zármutkem usnuli. Řekl jim: Jak to, že spíte? Staňte a modlete se,
abyste neupadli do pokušení. Ještě ani nedomluvil, a hle, zástup a vpředu ten, který se jmenoval Jidáš, jeden ze 12. Přistoupil k Ježíšovi, aby ho políbil. Ježíš mu řekl, Jidáši, políbením zrazuješ syna člověka? Když ti, kteří byli s Ježíšem, viděli, co nastává, řekli, Pane, máme se být mečem? A jeden z nich napadl sluhu veleknězova a utěl mu pravé ucho. Ježíš však řekl, přestaňte s tím. Dotkl se jeho ucha a uzdravil ho. Pak řekl Ježíš těm, kteří na něho přišli, kněžím, velitelům stráže a starším. Jako na povstalci jste na mne vyšli s meči a holemi. Denně jsem byl mezi vámi v chrámě a nestáhli jste na mne ruce. Ale toto je vaše hodina, vláda tmy. Izajáš, 51. kapitola. Toto praví panovník Hospodin, tvůj Bůh, jenž vede spor svého lidu. Hle, beru ti z rukou ten pohár závrati, ten kalich, pohár mého rozhořčení. Už nikdy z něho nebudeš pít. Pak ho zatkli a odvedli do veleknězova domu. Petr šel zpovzdálí za nimi. Když zapálili uprostřed nádvoří oheň a sesedli se okolo, přisedl mezi ně i Petr. A jak seděl tváří k ohni, všimla si ho jedna služka, pozorně se na něj podívala a řekla, tenhle byl také s ním. Ale on zapřel, vůbec ho neznám. Zakrátko jej spatřil někdo jiný a řekl, ty jsi také z nich. Petr odpověděl, nejsem. Když uplynula asi hodina, tvrdil zase někdo, i tenhle byl určitě s ním, vždyť je z Galileje. Petr řekl, vůbec nevím, o čem mluvíš. A i hned, ještě než domluvil, zakokrhal kohout. Tu se pán obrátil a pohleděl na Petra. A Petr se rozpomenul na slovo, které mu pán řekl. Dřív, než dnes kohout zakokrhá, zapřeš mne třikrát. Vyšel ven a hořce se rozplakal. Muži, kteří Ježíše hlídali, posmívali se mu a byli ho, zavázali mu oči a ptali se ho. Hádej, proroku, kdo tě uhodil. A ještě mnoha jinými slovy ho urážili.
Jakmile nastal den, shromáždili se starší lidu, velekněží a zákonníci, odvedli ho před svou radu a řekli mu: Jsi-li Mesiáš, pověz nám to. Odpověděl jim: I když vám to řeknu, neuvěříte. Položím-li otázku já vám, neodpovíte. Ale od této chvíle bude syn člověka sedět po pravici všemohoucího Boha. Tu řekli všichni: Jsi tedy syn Boží? On jim odpověděl: Vy sami říkáte, že já jsem. Oni řekli: Nač ještě potřebujeme svědectví? Vždyť jsme to slyšeli z jeho úst. Izajáš, kapitola 50. Panovník Hospodin mi otevřel uši a já nevzdoruji, ani neuhýbám naspět. Nastavuji záda těm, kteří mě bijí, a své líce těm, kdo rvou mé vousy. Neukrývám svou tvář před potupami a popliváním. Panovník Hospodin je moje pomoc, proto nemohu být potupen. Povstalo celé shromáždění a odvedli ho k Pilátovi. Vznesli proti němu žalobu. Podle našeho zjištění rozvrací tento člověk náš národ. Brání odvádět císaři daně a prohlašuje se za Mesiáše krále. Pilát mu položil otázku: Ty jsi král Židů? On odpověděl: Ty sám to říkáš. Pilát řekl velekněžím a zástupům: Já na tomto člověku žádnou vinu neshledávám. Ale oni na něj naléhali. Svým učením pobuřuje lid po celém Judsku. Začal v Galileji a přišel až sem. Jakmile to Pilát uslyšel, otázal se, zda je ten člověk z Galileje. Když se dozvěděl, že podléhá Herodově pravomoci, poslal ho k němu, protože Herodes byl právě v těch dnech také v Jeruzalémě. Když Herodes Ježíše spatřil, velmi se zaradoval. Už dávno si ho totiž přál vidět, poněvadž o něm mnoho slyšel a doufal, že uvidí, jak dělá nějaký zázrak. Kladl mu mnoho otázek, ale on na nic neodpovídal.
byli přítomní i velekněží a zákonníci a neústupně na něj žalovali. Tu se od něho Herodes se svými vojáky pohrdavě odvrátil, vysmál se mu, dal ho obléci ve slavnostní šat a poslal ho zase k Pilátovi. Toho dne se Herodes a Pilát stali přáteli. Předtím totiž bylo mezi nimi nepřátelství. Pilát svolal velekněze, členy rady i lid a řekl jim: přivedli jste přede mne tohoto člověka, že pobuřuje lid. Já jsem ho, jak vidíte, před vámi vyslechl a neshledal jsem na něm nic, z čeho jej obvinujete. Ani Herodes ne. Vždyť nám ho poslal zpět. Je zřejmé, že nespáchal nic, proč by zasluhoval smrt. Dám ho na místě potrestat a pak ho propustím. Ale oni všichni najednou křičeli: pryč s ním, propust nám Barabáše. To byl člověk, kterého uvrhli do vězení pro jakousi vzpouru ve městě a vraždu. Tu k ním Pilát znovu promluvil. Neboť chtěl Ježíše propustit. Avšak oni křičeli: na kříž s ním. Promluvil k ním po třetí. Čeho se vlastně dopustil? Neshledal jsem na něm nic, proč by měl zemřít. Dám ho zbičovat a pak ho propustím. Ale oni na něm s velkým křikem vymáhali, aby ho dal ukřižovat, a jejich křik se stále stupňoval. A tak se Pilát rozhodl jim vyhovět. Propustil toho, který byl vsazen do vězení pro vzpouru a vraždu a o kterého žádali. Ježíše vydal, aby se s ním stalo, co chtěli. Izajáš, 52. kapitola. Hle, můj služebník bude mít úspěch. Zvedne se, povznese a vysoko se vyvýší. Jak mnozí strnuli úděsem nad tebou. Jeho vzezření bylo tak znetvořené, že nebyl podoben člověku. Jeho vzhled byl takový, že nebyl podoben lidem. Avšak on pokropí mnohé pro národy krví. Před ním si králové zakryjí ústa, protože spatří, co jim nebylo vyprávěno, a porozumí tomu, o čem neslyšeli. Thank you.
Když jej odváděli, zastavili nějakého Šimona z Kyrény, který šel z pole, a vložili na něho kříž, aby jej nesl za Ježíšem. Za ním šel veliký zástup lidu. Ženy nad ním naříkali a oplakávali ho. Ježíš se k ním obrátil a řekl: Dcery jeruzalémské, nade mnou neplačte. Plačte nad sebou a nad svými dětmi. Hle, přicházejí dny, kdy budou říkat blaze neplodným, blaze těm, které nikdy nerodili a nekojili. Tehdy řeknou horám, padněte na nás, a pahrbkům, přikryjte nás. Neboť děje-li se toto se zeleným stromem, co se stane se suchým? Spolu s ním byli vedeni na smrt ještě dva zločinci. Když přišli na místo, které se nazývá Lebka, ukřižovali jej i ty zločince, jednoho po jeho pravici a druhého po levici. Ježíš řekl: Otče, odpustím, vždyť nevědí, co činí. O jeho šaty se rozdělili losem. Lid stál a díval se. Členové rady se mu vysmívali a říkali: Jiné zachránil, ať zachrání sám sebe, je-li Mesiáš, ten vyvolený Boží. Posmívali se mu i vojáci. Chodili k němu, podávali mu ocet a říkali: Když jsi židovský král, zachraň sám sebe. Nad ním byl nápis: Toto je král Židů. Jeden z těch zločinců, kteří viseli na kříži, se mu rouhal. To jsi Mesiáš? Zachraň sebe i nás. Tu ho ten druhý okřikl. Ty se ani Boha nebojíš, vždyť jsi sám odsouzen ke stejnému trestu. A my jsme odsouzeni spravedlivě, dostáváme zaslouženou odplatu, ale on nic zlého neudělal. A řekl: Ježíši, pamatuj na mne, až přijdeš do svého království. Ježíš mu odpověděl: Amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Izajáš 53. Byl v opovržení. Kdekdo se ho zřekl? Muž plný bolestí, zkoušený nemocemi. Jako ten před ním si člověk zakryje tvář, tak opovržený, že jsme si ho nevážili. Byly to však naše nemoci, jež nesl. Naše bolesti na sebe vzal. Ale domnívali jsme se, že je raněn, ubit od Boha a pokořen. Jenže on byl proklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost. Trestání snášel pro náš pokoj. Jeho jizvami jsme uzdraveni. Thank you.
Bylo už kolem poledne. Tu nastala tma po celé zemi až do 3 hodin, protože se zatmělo slunce. Chrámová opona se roztrhla v půli a Ježíš zvolal mocným hlasem. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Po těch slovech skonal. Když setník viděl, co se stalo, velebil Boha a řekl: Tento člověk byl v skutku spravedlivý. A ti, kdo se v celých zástupech sešli na tu podívanou, když viděli, co se stalo, odcházeli bijíce se do prsou. Všichni jeho přátelé stáli opodál, i ženy, které Ježíše doprovázely z Galileje a všechno to viděli. Členem židovské rady byl muž jménem Josef, člověk dobrý a spravedlivý, který nesouhlasil s jejich rozhodnutím a činem. Pocházel z židovského města Arimatie a patřil těm, kdo očekávali království Boží. Ten přišel k Pilátovi a požádal ho o Ježíšovo tělo. Sňal je z kříže, zavinul do plátna a položil do hrobu vytesaného ve skále, kde ještě nikdo nebyl pochován. Byl pátek a začínala sobota. Ženy, které přišly s Ježíšem do Galileje, šly za ním, viděli hrob i to, jak bylo tělo pochováno. Potom se vrátili, aby připravili vonné masti a oleje. Ale v sobotu zachovali podle přikázání sváteční klid. Izajáš, kapitola 53. Jako beránek vedený na porážku, jako ovce před střihači, zůstal němý. Ústa neotevřel. Byl zadržen a vzat na soud. Kdo pak pomyslí na jeho pokolení? Vždyť byl vyťat ze země živých, raněn pro nevěrnost mého lidu. Byl mu dán hrob se své volníky, s boháčem smrt našel, ačkoliv se nedopustil násilí a v jeho ústech nebylo lsti. Ale Hospodinovou vůlí bylo skrušit ho nemocí, aby položil svůj život v oběť za vinu. Spatří potomstvo, bude dlouho živ a zdárně vykoná vůli Hospodinovu. Sestry a bratři, vyslechněte několik slov oznámení. Velikonoční bohoslužby na Velký pátek i na neděli Vzkříšení Páně budou vždy v 9 hodin na kanále YouTube nebo na našich zborových stránkách. Při bohoslužbách nebude slavena večeře Páně, protože
při svátostech je fyzická přítomnost účastníků nezbytností. Nyní se soustředíme k modlitbě. Všemohoucí Bože, dal jsi nám svého jediného milého syna, aby se stal obětí za naše hříchy a zároveň, aby byl příkladem dokonalého života. Dej nám tu milost, abychom vděčně přijali spásu, kterou nám získal. Pomoz nám také, abychom šli věrně cestou, kterou si nám otevřel skrze Ježíše, našeho Pána. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Bůh pak pokoje, kterýž toho velikého pro krev smlouvy věčné pastýře ovcí vzkřísil z mrtvých, našeho Pána Ježíše, učiníš vás způsobné ve všelikém skutku dobrém, k činění vůle své, působí ve vás to, což jest libé před obličejem jeho skrze Jezu Krista. Jemuž sláva na věky věků. Amen.